Hezký a krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač CS, odbyla 19. hodina a proto ladíte naše rádio. Centrum pro studium politického islámu je neziskové a politické a nenáboženské mezinárodní vzdělávací hnutí, věnující se osvětě o islámské politice. Politický islám představuje jenom část islámu, týkající se káfirů, tedy nemuslimů. 51% obsahu hlavních textů islámské doktríny se zabývá právě káfiry, tedy nevěřícími. Islám je monoteistické abrahamovské náboženství založené na učení proroka Mohameda. Slovo islám znamená podrobení se nebo odevzdání se Bohu. Termín džihad znamená zápas a tento zápas může probíhat mečem i slovy. V Mohamedových hadísech je džihádu zasvěceno celkem 1400 hadísů, z nich se více než 98% stahuje k džihádu mečem a jenom 2% z nich pojednávají o větším džihádu, jako vnitřním zápase. A právě politika a džihád stojí za úspěchem islámu. Pokud nepochopíme džihád, nemůžeme dnes pochopit ani samotný islám. Násilný džihad je tou nejznámější pravděpodobně formou, ale z tohoto důvodu se právě dnes budeme věnovat těm méně známým a vcelku nenápadnějším formám džihadu, které díky své tichosti jsou o to nebezpečnější v rámci ovlivňování našeho společenského světa a systémového uspořádání naší západní civilizace. V dnešním programu se budeme bavit o celkem čtyřech druzích, základních druzích džihadu, o vzdělávacím, populačním, mediálním a ekonomickém. A proto už tu přivítám dva lektory a také dva stoupence, nikoli islámského státu, jak by někoho mohlo napadnout, ale Centra pro studium politického islámu, neboli CSPI, Jana Zmeškala, Honzo po druhé, že? Vítejte u nás. Dobrý večer. A Radka Hálu, Rad, vítejte. Dobrý večer. Cílem našeho pořadu bude, abychom všichni pochopili, o čem se tu budeme bavit, ale také, abychom to posléze dokázali předat dál, aby to bylo srozumitelné, protože intelektuálně vedené akademicko-teoretické debaty jsou opravdu jenom ztrátou času. Je potřeba umět zjednodušit a zkrátit argumenty tak, abychom se vždy nezasekli v nějakých hlubokomyslných teologických debatách nebo bazírování na slovíčkách, ale dokázali jsme jaksi verbalizovat nebo artikulovat podstatu samotného politického islámu. Tak začneme třeba vzdělávacím džihádem. Co já vím jako laik je, že sponzoři vzdělávacího džihádu posílají své studenty na prestižní vysoké školy a univerzity na západě, jako je například Harvard, Princeton nebo Yale, věhlasné univerzity, a hradí tady jejich výuku. A cílem je těmito džihádisty postupně obsadit důležitá a vlivná místa na vysokých školách na západě, což jim umožní samozřejmě nasměrovat západní civilizaci a svět k jeho postupné islamizaci. Vzdělávací džihád má ale bez pochyby více podob. Určitě to není tak jednoduché, že? Tedy co bychom měli vědět a znát o vzdělávacím džihádu? A teďka si trochu zahraju na politika, nebojte se, vaši otázku určitě zodpovím, ale co bych chtěl, aby v tomhle pořadu určitě zaznělo, je, co je vlastně cílem džihádu, protože o džihádu se často mluví v jeho projevech, a to je samozřejmě důležité, ale málo kdy se zmíní, co je jeho cílem. A já vím, že posluchačsky je poměrně nevděčné, abych četl z knihy, ale myslím si, že minimálně jeden hadís si opravdu zaslouží doslovnou citaci, protože než vůbec bude mít smysl, abychom se o džihádu bavili, musíme vědět, k čemu tahle ta aktivita směřuje. A vy už jste vlastně narazil na to, že existují hadísy, což jsou příběhy z života proroka Mohameda, a ty jsou úplně stejně závazné jako Korán pro definování islámu. A jeden z těch nejvýznamnějších, nejdůvěryhodnějších hadísů zcela jasně říká, jaký je cíl džihádu. A to, já ho tedy teďka přečtu, tím citace skončí, nebojte se, ale tenhle si to opravdu zaslouží. A ten citát, pokud byste si to chtěli dohledat, tak je ze sbírky Al-Muslima. Je to hadís číslo 131. Tedy cituji. Mohamed řekl: bylo mi přikázáno vést válku proti lidstvu, dokud všichni nepřijmou za své, že není Boha nežli Aláha, neuvěří, že jsem jeho prorokem, a nepřijmou všechna zjevení, která jsou skrze mě vyslovena. Když to všechno učiní, ochráním jejich životky a majetek, pokud to islámské právo nestanoví jinak. V tom případě jejich osud leží v rukou Aláha. Takže tady je ten cíl naprosto jasně definován. Cíl džihádu
je podrobení celého světa, celého lidstva Allahovu zákonu, což je šária. A to podrobení může být dobrovolné nebo nedobrovolné a může ho být dosaženo různými prostředky. Ty nejznámější, jak už jste řekl, jsou ty násilné a my se tedy teď budeme bavit o těch méně známých. Takže tím jsem jenom chtěl nastolit nějaký solidní základ. A teď tedy k té vaší otázce. Ta byla ohledně vzdělávacího džihádu. A ten se tedy projevuje mnoha různými způsoby. Já bych začal takovou zajímavou statistikou, co jsem četl před 2 lety. A to sice, že někdo spočítal, že Saúdská Arábie vydává na propagaci islámu ve světě, a to se děje samozřejmě především skrze vzdělávací instituce, vydává více peněz za rok než Sovětský svaz na propagaci komunismu během studené války za jeden rok. Takže to mi přišlo jako taková zajímavá statistika, která by nás měla vést k tomu, abychom tenhle aspekt nepodceňovali. Ona je dobrá se zamyslet potom, vlastně kam ty prostředky jdou. A oni jdou určitě jako spoustou různých cest. A když si to představíme, ještě když se vrátíme k tomu globálnímu obrazu, tak si to můžeme představit s tím žádem taky tak, že vlastně to ústřední téma je v podstatě nastolení nebo respektive umístění islámu do nadřazené pozice všem ostatním civilizacím a kulturám. To znamená, že v podstatě, když jsme se tu bavili třeba o Saúdské Arábii, tak jsme také zaznamenali zprávu, že Saudové chtěli financovat tuším 200 mešit v Evropě v rámci islamských kulturních center, kde se právě vyučuje islám, kde se právě vyučuje islámská doktrína a tím posilovat ty prvky vzdělávacího džihádu. Můžeme hovořit právě v rámci Saúdské Arábie i o tom, že Saúdská Arábie je jakýmsi centrem vzdělanosti v uvozovkách, tedy vzdělanosti v rámci islámu jako takového. Určitě se to tak dá říct, ale jako celá ta struktura je poměrně jako decentralizovaná, takže potkáváme se i s tím, že spousta muslimů může studovat ať už v Saúdské Arábii nebo na prestižních univerzitách islámských v Egyptě například. Al-Azhar, že? Ale jakoby není to ta ústřední myšlenka, protože v podstatě to vzdělávání se děje oběma směry. Máme třeba v Rakousku nebo v Evropě nebo ve spoustě různých měst se potkáváme s tím, že máme školy, které v podstatě učí tu islámskou doktrínu nezávisle na tom, vlastně jaká je ta státní politika, že to je v podstatě jakoby nezávislé vzdělávání do určité míry. Třeba teďka v Rakousku jsme se potkáváme s tím, že v podstatě až teď si uvědomíme to, jakým způsobem jsou třeba ty děti vzdělávání v těch školách, že to je něco, co v podstatě jako není to, co bychom chtěli, aby se potkávali vlastně s těmi hodnotami, které jsou pro nás důležité. A jakoby vy jste tady narazil na jeden ten směr, na ten, o kterém mi přijde, že se veřejnost začíná dozvídat, a to je sice ten směr vzdělávání muslimů. Jo? A ten se projevuje například tak, že ty islámské univerzity, ať už v arabském světě, nebo v tureckém světě, nebo prostě v tom islámském světě, zjednodušeně, vysílají, řekněme, silně indoktrinované a motivované, většinou mladé studenty islámu do různých míst na světě a kolem nich se poté soustředí ta komunita a ti mají často v té komunitě to největší slovo a dochází k tomu, čemu se říká radikalizace, což je slovo, proti kterému já velice brojím, protože z pohledu islámu se o žádnou radikalizaci nejedná. Oni tam právě učí ten islám, který jde ke kořenům, který jde k fundamentům toho učení. Takže z hlediska islámu to není nic radikálního. Oni tam šíří ten čistý islám v jeho původní formě. Takže se jedná o skauty, jaksi průkopníky toho ryzího ortodoxního islámu. Jedná se, dá se možná říct o průkopníky, ale určitě o takové, jak bych to řekl, ideologická centra na západě. Protože samozřejmě z těch studentů na islámských univerzitách se pak často stávají imámové, kteří působí v mešitách nebo při kulturních centrech a jak říkám, mají v té komunitě jedno z nejvýznamnějších postavení. To je ten jeden směr.
spousta západoevropských států si začíná uvědomovat, že to je velice nebezpečný jev. Proto například v Rakousku v rámci zákona o islámu, který tam mají, tak se snaží zamezovat tomu zahraničnímu financování těch rakouských mešit, protože si moc dobře uvědomují, jací lidé nebo lidé s jakou agendou jim tam přijíždí. Druhý směr, který je ale mnohem nenápadnější a potenciálně mnohem nebezpečnější, je vzdělávání té káfirské společnosti. To znamená lovení mozku v podstatě. Neříkám, že přímo lovení mozku, mám tím na mysli spíš prezentaci islámu jako něčeho, čím není. Jako filozofie, která je nenásilná, která je velice přínosná pro západní civilizaci a která nesmí být kritizována. To se například projevuje v učebnicích. To je podle mě příklad par excellence. Uh-huh. Když se podíváte, obzvláště třeba na učebnice ve Spojených státech, ať už to jsou učebnice občanské výchovy nebo dějepisu, tak když se podíváte na způsob, jakým mluví o islámu, tak to není, jak bych to řekl, tak to není vědecká analýza z pohledu káfirů. To jsou častokrát zdroje přímo z pohledu islámu. Například Mohamedův život je tam často vykreslený přesně tak, jak o něm mluví doktrína, ale samozřejmě s tím, že jsou vynechané ty části, které bychom mohli považovat za kontroverzní. Co tím chci říct je, že častokrát to v praxi vypadá tak, že islámské organizace ve Spojených státech, když už mluvím o Spojených státech, zůstanu u toho příkladu, tam je to například CARE, což je CAIR, což je do češtiny, nevím, jak bych to přeložil, něco jako Rada pro americko-islámské vztahy, tak by se to asi dalo přeložit. Tak tahle ta organizace v podstatě dohlíží na to, jakým způsobem se bude o islámu mluvit v učebnicích, které pak půjdou k americkým dětem. A tenhle ten pohled musí být posvěcený podobnými organizacemi, jako je CARE. Takže ten obrázek, který je pak v učebnicích o islámu namalovaný, jak si dokážete představit, je velice daleko od reality a mnohem více se podobá nějaké naprosto zidealizované formě islámu. Pak je tam možná ještě další rovina. To, že v podstatě od nějakých 50. 60. let vznikají konkrétně třeba ve Spojených státech je to organizace MSA, která v podstatě jsou to jakoby určité jako zájmové sdružení muslimské mládeže na univerzitách a ukazuje se, že vlastně dnešním dní může být něco kolem 700 a ty potom získávají poměrně velký a silný hlas v rámci třeba toho, jestli a koho si ta univerzita může pozvat. Jo, jsou případy, kdy jsou třeba pozvání hosté, kteří se vyjadřují kriticky o islámu nebo přednášejí na téma svobody slova. A často dochází k tomu, že ti hosté jsou třeba na základě stížnosti z vlastně těchto muslimských společností, kterých návštěvy jsou zrušené. Když jsme to hovořili právě třeba o tom Rakousku, tak sáhneme po zprávě, která je několik let stará, myslím, že 2 roky stará, ale v současné době je stále aktuální, protože ministr zahraničí a integrace Sebastian Kurz, nyní premiér Rakouska, si nechal zpracovat studii týkající se islámských mateřských školek a s tím souvisejícího vzdělávání skupina. Prý byl podle serveru thelocal.at doslova šokován, protože tu studii vypracoval profesor Ednam Aslam z Institutu islámských studií na Vídeňské univerzitě. A z té studie vyplynulo, že islámští rodiče se snaží dětem vytvořit jakýsi paralelní svět, kde jsou jejich děti vyloženě izolovány od nemuslimských vlivů od většinové společnosti během jejich takzvaného formativního věku nebo formativních let. Profesor Ednam Aslam ve své studii tvrdí, že mnozí rodiče chtějí vytvořit pro své děti 100% islámské prostředí a bránit je před morálním rozkladem většinové takzvané západní společnosti. Ve Vídni je neuvěřitelných 150 islámských školek, kdy většina z nich dostává státní dotace a ministr zahraničí a integrace, bývalý tedy současný premiér Sebastian Kurz, byl přesvědčen o tom, že by se měly mnohé z těchto zařízení i hned uzavřít. A podle profesora Ednama Aslama jsou pečovatelé ve školkách právě výhradní muslimové, což souvisí s tím, o čem jsme tu mluvili, nejenom tedy ve školách, ale i ve školkách, vysílání právě z těchto islámských zemí. Takže
děti nedostávají žádný alternativní pohled. Byly zde navíc zaznamenány rozdíly mezi oficiálním učebním plánem v rámci Rakouska, který byl použit při žádosti o státní dotace, a mezi tím, co se v praxi děti skutečně učí na těchto školkách. Protože výuka těchto muslimských pečovatelů se vůbec neliší od výuky například v Pákistánu anebo v Afghánistánu, a navíc pro zdokonalení v němčině je najat nedostatečný počet vhodných pracovníků, v některých islámských školách se německy dokonce vůbec nehovořilo a tak dále, abychom mohli pokračovat. To je zbytečně zdlouhavé, ale abychom si jenom nastínili v podstatě, jakým způsobem to funguje. Takže tady vytváří se určité enklávy, kdy jsou muslimské děti už od toho formativního věku izolovány od většinové společnosti, od západních prvků civilizace, a ono v podstatě ta doktrína islámské politiky nebo politického islámu jimi prostupuje opravdu od toho nejútlejšího věku, je to tak? Ono je to totiž velice efektivní, protože to, co určitým způsobem přijmeme v tomhletom velice mladém věku, to už je pro nás velice těžké později nějak nabourat. A i když pak třeba když máme 20-30 let nebo později, i když pak třeba dospějeme k názoru, že možná ty věci, možná podle nich úplně nechceme žít, možná bychom raději přijali ty západní hodnoty, ty liberální hodnoty, tak tyhle věci už jsou pak v nás zakořeněné velice hluboko. To je ten důvod, proč existuje taková velká snaha cílit na ty děti už od nejútlejšího věku. Jakým způsobem to potom probíhá v rámci škol, v rámci univerzit, kdy se tito mostci, nebo respektive tito imámové, nebo tito džihadisté, kteří mnohdy působí tak, že to není na první pohled zřejmé, že vystupují pro určitou jakoby afilaci nebo afinitu právě s džihádem v podobě vzdělávacího džihádu s islámskou politikou, s politikou islámu, tak jak to má vliv právě na západní myšlení studentů, protože jsme tady svědky mnoha snah o relativizaci rizik islamu a tak podobně na univerzitách, českých univerzitách, ať se jedná o Plzeň, Prahu, Brno nebo Olomouc. Máte nebo zaznamenáváte i tyto snahy tady v České republice? Probíhá v podstatě podobný proces, o kterém mluvil Honza, že jsou organizace, které si vlastně vynucují, nebo respektive mají autoritu, nebo si vynutili tu svou autoritu schvalovat ten způsob, jakým se o islámu učí. Stejně tak to probíhá ve Spojených státech, v Evropě i tady. A často jde o ten jednostranný pohled. Že vlastně my se s tím potkáváme často u těch našich přednášek a diskuzí, je to, že vlastně vždycky se snažíme doplnit tu druhou část toho příběhu. Pokud někdo prezentuje islám ve formě toho mírumluvného náboženství, tak většinou mluví o té mekánské části, ale pak je dobré vždycky vlastně doplnit ten celkový obrázek. No, my bychom se tady mohli bavit o velice specifických věcech, co se dějí v Česku, v Rakousku, ve Spojených státech, a byli bychom tu asi velice dlouho. Ale není to vlastně potřeba, protože ten základní mechanismus je vždycky podobný, jenom někde více pokročilejší a někde méně. A když bych se ho tak pokusil shrnout, tak častokrát to vypadá tak, že, jak říkám, přijede do západní země nějaký imám vzdělaný v Jemenu, v Saudské Arábii, v Egyptě nebo v Turecku, kdekoliv chcete, který je pak i na západě považován za autoritu na islám. On pak začne učit třeba na západní univerzitě, začne prezentovat islám tak, jak chce, aby jej káfiři vnímali. To znamená, podává opravdu silně zkreslený obrázek o islámu jakožto náboženství míru. Nicméně, co se pak neděje? Ty univerzity by měly být určitými centry kritického myšlení, takže by bylo přirozené, když by někdo někdo kritizoval, co například tihleti učitelé nebo tihleti imámové říkají na akademické půdě, nebo jak ten islám prezentují. A tady nastává to celé jádro problému, a to sice, že pokud někdo začne být kritický k tomuto pohledu na islám, tak to najednou není vnímané jako akademická diskuze, ale jako rasismus, xenofobie, islamofobie a tak dále. A tím ta diskuze v podstatě utichá, protože v akademické sféře nikdo nechce být označený za rasistu. Pokud jste akademik a působíte v akademické sféře a vznikne konsenzus o tom, že jste rasista, tak vaše kariéra skončila. Takže
Ten důsledek je takový, že všechny ty pohledy na islám, které jsou značně zkreslené, v podstatě nemají oponenturu, nemají žádný protipohled na té akademické sféře a dříve nebo později se v ní tedy rozšíří jakožto dominantní pohled. To je podle mě to jádro toho procesu. Samozřejmě může probíhat někde rychleji, někde pomaleji, někde více viditelně, někde méně, ale tohle je to jádro pudla. No v podstatě narážíme i na to, že nejen, že jsou tyto debaty utlumovány v rámci akademické svobody, akademických svobod, které se vyznačují právě kritickým myšlením k čemukoliv. Ale například pod záštitou rektora Karlovy univerzity Tomáše Zimy pořádala mezinárodní sympozium na téma Česká republika a muslimské země Karlova univerzita a Organizace pro islámskou spolupráci. To znamená, že univerzita přímo spolupracuje a je navázaná přímo na tuto Organizaci pro islámskou spolupráci. A tohle sympozium proběhlo ve středu 24. května 2017 9 hodin v Modré posluchárně. A jenom v krátkosti, ta Organizace pro islámskou spolupráci je jakýsi pokus o integraci 45 muslimských zemí, ale ve článku 24 káhirské deklarace nebo káhirských práv podepsanou 5. srpna 92 se uvádí, že všechna práva a svobody stanovené v této deklaraci podléhají islámskému právu šaria. A článek 25 dokonce tvrdí a říká, že islámské právo šaria je jediným zdrojem pro vysvětlení nebo objasnění některého z článků deklarace. V roku 2008 oni sice Organizace pro islámskou spolupráci ty odkazy na káhirskou úmluvu vyškrtli, ale i poté Human Rights Watch například a i další organizace je označují nebo kritizují ta inklinaci právě k šarie. A s touto Organizací pro islámskou spolupráci pořádá Karlova univerzita společné sympozium. Takže není tady právě problém i s provázáním s těmito i s proislámskými organizacemi přímo na páteřní v podstatě linii nebo úsečce právě těchto univerzit. To určitě je. Jestli chceš něco říct, Radku, já tě nechám, ale jenom bych tady chtěl upozornit na paralelu, kterou mi nedávno řekl můj kamarád, která mi přišla velice trefná, a to sice v tom, že na těch našich západních univerzitách, a když myslím západních, myslím vlastně celý ten euroamerický prostor, tak my velice často máme katedry nebo celé fakulty zaměřené na islámská studia a ty jsou často právě sponzorovány organizacemi jako například OIC neboli Organizace islámské spolupráce a připadá nám to v pořádku. A ten můj kamarád právě udělal paralelu, to je, jakoby katedru environmentálních studií sponzorovala největší těžební firma například v té které zemi. Tak co myslíte? Prosazovali by pak myšlenky o globálním oteplování takové katedry, nebo by spíše říkali, že těžba fosilních paliv je v pořádku. No. To jenom, to jsem jenom chtěl uvést takový příklad, který ale podle mě velmi dobře vykresluje paradoxnost té situace. Radko, máte k tomu ještě co dodat? My jsme to jenom tak zpozdáli, sledovali, měli jsme tam nějaké naše přátelé, kteří se tam byli podívat. A celá ta konference byla vedená velice zase jakoby jednostranným pohledem. Takže zase je to, že tam chybí ta vyváženost vlastně z té druhé strany. A měl jste to třeba příležitost zasahovat do té debaty v rámci dotazů? Nebo tam se nebyl přímo já, ale bylo tam několik lidí, kteří se ptali na ty dotazy. Bylo tam několik málo novinářů, ale celá ta událost na to v podstatě, jaký má jakoby ideový dopad, tak byla poměrně málo sledovaná. A možná bychom se ještě mohli krátce vrátit k té Organizaci islámské spolupráce, protože ta vlastně v dnešní době věnuje velkou pozornost a velké prostředky na to potírání jevu, kterému se říká islamofobie, což je vlastně v podstatě takový umělý termín, který má označovat všechny, kteří se u islámu vyjadřují nějakým způsobem kriticky nebo ho kritizují na základě i třeba faktů. Tak mohli jsme sledovat, že vlastně za posledních třeba 10 let vlastně tahle organizace vydává jedno prohlášení za druhým, kde se snaží vlastně tu agendu, respektive vybudovat kolem islámu takovou zeď nedotknutelnosti. Mm-hmm. Jakoby to bylo něco, co... Posvátného něco. Politický islám je něco, co my kritizovat můžeme, protože je to prostě politický systém. Islamofobie je příklad toho, jak politický islám vede džihad i propagandou. A není to opět žádný nový vynález. Prvně bych chtěl říct, že islamofobie je tedy geniální tah, protože
vlastně dokázala z racionální kritiky učinit nenávistný projev, což Marta v podstatě. To je jako, jak říkám, velice povedený taktický krok a politickému islámu to na dlouhou dobu, dá se říct, že ještě dodnes, zajistilo určitou ochranou chránku. Ale není to nic nového, tento džihad skrze propagandu. A já jsem tedy slíbil, že už nebudu moc citovat z hadísu, ale tenhle je velice krátký a krásně ilustruje, že již Mohamed chápal hodnotu propagandy. Takže opět jeden z nejspolehlivějších hadísů, Buchárí 559-449, kdy Mohamed říká Hasanovi, spřátelenému básníkovi: ponižuj káfiry prostřednictvím své poezie a Gabriel tě ochrání. Takže již Mohamed věděl, že například skrze umění že umění a vůbec intelektuální kultura je jenom jednou z mnoha front, na které se dá vést džihad. Takže je to jev málo zdokumentovaný v naší káfirské civilizaci, ale rozhodně není nový. Mimochodem, co je taky zajímavé, tak předtím, než Mohamed umřel, tak jeho poslední slova byly dvě instrukce jeho studentům. První slovo bylo, že po jeho smrti nesmí v Arábii zůstat žádní káfiři, a druhá instrukce byla, ať jeho žáci podplácejí zahraniční diplomaty. Takže Mohamed si již ve své době velice uvědomoval sílu propagandy a peněz v tom politickém zápase. Zároveň je dobré se podívat na to, vlastně, jakou funkci tady ty nálepky plní. Když někoho označíme za islamofoba, tak to v podstatě znamená to, že ukončujeme diskuzi, že? Že už tam vlastně nemáme prostor pro nějaké argumenty nebo pro nějakou věcnou diskuzi, ale prostě toho člověka označíme nějakým pojmenováním a považujeme tu věc za vyřízenou. Takže svým způsobem je to ukázka slabosti politického islámu, takže že se nedokáže opravdu postavit té debatě čelem. My teď právě tuto debatu ukončíme, a ne kvůli naší slabosti, nebo že bychom se obávali, ale protože si dáme písničku. Dnešním pořadem na Svobodném vysílači nás provází Jan Zmeškal a Radek Hála, oba lektoři z Centra pro studium politického islámu, neboli CSPI. Po hudební pauze budeme pokračovat, podíváme se na populační džihad. Mikrofon vás zdraví Vítek, přeju hezký večer. Dnešním pořadem na SVCS nás provází stále Jan Zmeškal a Radek Hála, oba lektoři z Centra pro studium politického islámu, neboli CSPI ve zkratce. A my si povídáme o různých typech džihadu, neřešíme násilný džihad, protože ten je v podstatě známý a jeden z nejznámějších forem boje v rámci politiky islámu, džihádu, ale my se bavíme právě o těch méně známějších, které ale dokážou nám západní civilizaci poměrně znepříjemňovat život. A my jsme řešili džihád v podstatě v rámci propagace v první části nebo před písničkou a podíváme se na druhý typ džihádu, a to je džihád populační. Přední muslimský duchovní Muhammad Ayyid v třetí nejposvátnějším místě islámu mešitě Al-Aqsa v Jeruzalémě v jeho kázání vyzval věřící k využití migračních kvót Evropské unie za účelem dobytí Evropy pomocí muslimské migrace. Já tady budu taky citovat, nejenom vy, Honzo, citujete z hadísu, já tady taky budu citovat jeho kázání, protože to je opravdu velmi důležité, abychom si uvědomili. Dá-li Allah, budeme po nich dupat našima nohama, budeme s nimi plodit děti a ovládneme jejich země. My je uprchlíky, pak se skupíme ve jménu chalíf a řekneme Evropě: to jsou naši synové, nechte je na pokoji, nebo k vám pošleme bojové šiky a my vás s Allahovou pomocí udupeme. Svatyně Skalní dom a mešita Al-Aqsa mimochodem je vybudovaná muslimy na samotné chrámové hoře, která je podle tradice třetím nejsvětějším místem islámu po Mece a Medíně. Myslíte, že jde o latentní postoj většiny muslimů, protože tento duchovní Muhammad Ayyid je předním islámským imámem? Je to těžká váha, není to žádná malá čudla s jetá Hašem někde uprostřed Sahary, jo, když se tak nazvu. Tak můžeme to považovat za latentní přesvědčení všech muslimů proudící do Evropy v rámci populačního žihádu? Těch motivací na nějaké osobní úrovni může být celá řada. Nicméně, kdybychom se vrátili opět k Mohamedově suně, tak víme, že v roce 622 odešel z Mekky do Medíny a v tu chvíli se vlastně změnil charakter islámu v podstatě z té dominantně náboženské na politickou záležitost. Takže
vlastně vidíme, jakou pozici ta migrace v doktríně politického islámu může mít a je to v podstatě jeden z nástrojů politického islámu. Tam je velice zajímavá paralela mezi tou islámskou imigrací, která probíhá v současnosti a právě tím Mohamedovým životním příkladem, protože Mohamed, když odcházel do Medíny, tak on mu se podařilo v těch obyvatelech Medíny, což byli převážně Židé, ale i pohané, mu se podařilo vybudovat dojem, že on je vlastně obětí perzekuce té Mekce, čili oni v podstatě přijali jakožto uprchlíka. V dnešním slovníku bychom řekli, že mu udělili politický azyl, a což od nich samozřejmě bylo vznešené, ale dopadlo to pro ně bohužel špatně, protože přestože původně její Židé chtěli přijmout, aby jej uchránili od toho, co se mu dělo v Mekce, tak po dvou letech již v Medíně žádní Židé nebyli. Dva ze tří kmenů byli vyhnány a jejich majetek zabaven a třetí kmen byl vyvražděn. O čem to vypovídá v podstatě v rámci populačního džihádu? Jedná se o jednoduše přečíslení původního obyvatelstva muslimy, ono se tomu říká takzvaný arabský rovník, to znamená, kdekoliv se vyskytne více než 50% počtu muslimů, tak vstupují do státní samosprávy a tak podobně začínají ovlivňovat veřejné dění. Můžeme to nazývat právě tím populačním džihádem, který se potom samozřejmě přetváří do toho džihádu ovlivňování a tak podobně. No, ukazuje se, že ta hranice určitě není 50%, ale bude výrazně nižší, protože už dnes jsou pokusy o formování politických stran, které v podstatě mají v programu podporovat právo šaria, ať už to je třeba o Belgii. Dokonce v českém kontextu se objevila česká islámská demokratická strana, jestli se nepletu, což už samo o sobě je protimluv, protože pokud je strana islámská, tak nemůže být demokratická zároveň. A takže ta hranice bude určitě nižší pro tu touhu vlastně té islámské komunity vstoupit do toho politického prostoru a ovlivňovat to veřejné dění. No a abych odpověděl přímo na tu vaši otázku, protože my tady mluvíme o populačním džihádu a vy jste se ptal, jestli to je přesvědčení nebo taktika většinové muslimské populace. No tak já většinou mluvím z pozice faktů a musím říct, že na tuhle tu otázku nedokážu odpovědět z pozice nějakého autoritativního průzkumu. Nicméně bych se velice divil, kdyby většinová muslimská populace přemýšlela nad populačním džihádem. Obecně, protože jsem studoval historii, tak jsem dost skeptický vůči všem konspiračním teoriím. Když se ale podíváme na islám, tak vidíme, že ty mechanismy toho populačního džihádu fungují mnohem víc automaticky, než jakoby nějaká promyšlená taktika. Prostě vysoká natalita, porodnost. Je to vysoká porodnost a pak tam jsou dva mechanismy, které jsou přímo v doktríně, které vlastně tomuto velice napomáhají. Jedním z mechanismů je, že podle islámské doktríny se, pokud se dítě narodí muslimům, tak je muslim automaticky. Bez jakéhokoliv rozhodnutí, bez nějakého křtu nebo bez nějakého vyznání víry, je muslim. Pokud je někdo muslim a stane se nemuslimem později ve svém životě, tak se jedná o odpadlictví a za odpadlictví je trest smrti. Takže už jenom to, že se dítě narodí do islámské rodiny, de facto téměř automaticky znamená, že z něj v průběhu života bude muslim. Další mechanismus je ten, že muslimský muž si může vzít káfirskou ženu a ta se pak musí stát muslimkou. Mm-hmm. Nikdy ne naopak. Nemůže si muslimský muž vzít káfirku a pak se stát káfirem. To je odpadlictví a za to náleží trest smrti. A pokud si vezmete do úvahu pouze tyto dvě jednoduchá pravidla, která jsou stanovená doktrínou, tak můžete velice lehce pochopit, že islám je politický systém, který je velice dobrý v sebereplikaci, v neustálém rozšiřování. Díky těmto dvěma mechanismům, vlastně třem mechanismům, protože trest smrti za odpadlictví je taky velice silný motivační faktor, proč se islámská populace málo kdy snižuje v tom, kterém regionu.
To v podstatě nezabíjí naší západní civilizaci v rámci určitých demokratizačních prvků, kdy člověk si může vybrat i třeba v dospělém věku, zdali se stane muslimem a pokud bude chtít konvertovat do islámské víry, tak je mu to umožněno. V rámci západní civilizace nejsou za to žádné mechanismy, které by ho měly jakýmkoliv způsobem postihovat, tak to je to, co oslabuje naší civilizaci. A nebo je to právě naše výhoda v rámci demokratizačních procesů, na které můžeme být hrdí? Tak já myslím, že na spoustu věcí v našich demokratických státech určitě hrdí být můžeme a svoboda vyznání je rozhodně jednou z nich. A samozřejmě teď došlo k takové historické kombinaci, kdy tím, že máme svobodu vyznání, tak je velice lehké vstoupit do islámu. To je opravdu velice lehké, protože stačí třikrát odcitovat větu, že Alláh je jediný Bůh a Mohamed je jeho prorokem, tomu se říká šahada. Pokud tohle to třikrát odcitujete, jste muslimem, takže vstoupit do islámu je velice jednoduché a vystoupit z islámu je velice složité, až nemožné, každopádně silně riskantní. To je takový v podstatě syndrom mobilních operátorů. Ono je docela zajímavé si uvědomit to, že pokud chceme opravdu vědět, jak ty věci fungují systémově v rámci politického islámu a v rámci těch jednotlivých organizací, které se třeba i věnují tomu různým úrovním džihádu, v podstatě civilizačního džihádu, tak je dobré si uvědomit to, že ten, kdo nám podá opravdu pravdivé informace, může být nejčastěji někdo, kdo odešel, kdo prostě je ex-muslim nyní. Protože jsme třeba svědky toho, to je taková paralela, jak fungovala italská mafie, tak když se policie chtěla dozvědět o tom, jak celá ta síť vlastně je propojená, tak se to dozvídala nejčastěji od lidí, kteří výměnou za policejní, doživotní často policejní ochranu odešli, tak vlastně celou tu strukturu rozkryli. My jsme tady v podobné situaci, že ti lidé, kteří od islámu odejdou, tak často v podstatě prokazují velké hrdinství a často svůj život vlastně vystaví do velkého nebezpečí. Často bývají nasknutí z předpojatosti, ano, právě to je také problém. Ten příklad, co řekl Radek, na jednu stranu odpovídá, je velice dobrý, na druhou stranu se velice liší od té situace například z mafií, protože čeho jsme dneska na západě často svědky, je když někteří lidé opustí islám a pak jej začnou kritizovat, tak my na západě místo toho, než bychom se za ně postavili, ano, a vlastně tvrdě stáli za tím principem, že tu je svoboda slova a je tu svoboda kritizovat politické ideologie, tak přistoupíme na hru právě různých islámských organizací, kteří tyto odpadlíky označí za nenávistné, za islamofoby, a oni pak vlastně mají de facto na jedné straně. Oni nemají zastání na jedné straně, že? Protože my je kritizujeme za přesně předpojatost nebo nenávist k islámu a islám je kritizuje za odpadlictví. Takže kde oni mají ochranu? Oni nemají nikde ochranu. A často se potom dozvídáme to, islámští představitelé nebo nějaké islámské autority mluví jinak v rámci nějaké své uzavřené komunity a jinak na veřejnosti. Že to často jsou to dvě diametrálně odlišné. To je v rámci toho dualismu, respektive mediálního džihadu, k tomu se taky dostaneme, to je celkem zajímavá věc. Ale uvedeme několik čísel. Muslimů je na celém světě 2 miliardy 150 milionů. To jsou data z roku 2014, která uvedl prestižní Carnegie Endowment for International Peace. Tento počet stoupá ročně o 1,84%, tedy o 37 milionů muslimů každý rok, což je přírůstek zhruba 100 000 muslimů denně. Tento přírůstek vzniká většinou v zemích, kde jim stát nedokáže zabezpečit obživu a lze tedy předpokládat, že budou chtít odejít právě do Evropy. Nezávislý Pew Research Center už v roce 2012 odhadoval, že 15 až 20% muslimů potenciálních migrantů jsou sympatizanty tehdejší Al-Kaidy dnešního islámského státu, což je taky určitý projev formy džihádu. Můžeme prohlásit v podstatě, že architektura vývoje právě populačního džihádu, abychom to tady nějakým způsobem shrnuli, spočívá v přečíslení původního obyvatelstva muslimy. Je to tak? Do velké míry ano. Tady je důležité vědět, že to není žádná teorie, to není žádná hypotéza, to je něco, co jsme mohli v historii vidět už mnohokrát. Vznikla v 70. letech velice zajímavá studie, tuším, že na Harvardu, která mapovala populační vývoj v několika zemích, které jsou dnes všechny kompletně islámské. Byla to Irák, Irán, Sýrie, Egypt a ještě nějaké další, které si teď nespomenu. A tam se ukázalo,
že ta cesta od nulové prosycenosti islámem do 100% je vždycky víceméně stejná. A je to určitá populační křivka, která, když si pak srovnáte ty země, má de facto stejný průběh. V minulosti ten proces trval v těch zemích zhruba 500 až 600 let. Dnešní data napovídají, že v západních zemích se ten proces děje rychleji. Hlavně nejspíš díky tomu, že ta původní populace má nižší porodnost, jak se tak stává v těch rozvinutějších civilizacích, řekněme. Takže ten proces je ve skutečnosti velmi dobře zmapovaný a, jak říkám, jsou tam ty jedaný těmi podpůrnými mechanismy, jak těmi, které jsou uvalené na muslimy, tak těmi, které jsou uvalené na káfiry. A v tomhle případě to býval v minulosti status dymí. Že ve chvíli, kdy islám získal dominantní politické postavení v té které společnosti, což vy jste uváděl číslo 50%, z těch studií vyplývá, že to mohlo být mnohem dřív, tak ve chvíli, kdy získal to dominantní postavení, tak na káfiry, čili nemuslimy, uvalil status dymí. To znamená, že si mohli zachovat svůj život, ale byly na ně uvaleny tvrdé podmínky. Například, že nesměli veřejně projevovat svou víru, nesměli zastávat významné úřady, museli nosit speciální oblečení, nesměli vlastnit zbraně, a museli odevzdávat půlku svých příjmů, což mohlo být de facto likvidační v období středověku a novověku. Takže co se stalo, bylo to, že čím dál tím více lidí, kteří byli dymí, si řeklo, pokud konvertuji k islámu, tak budu mít normální život, jako všichni ostatní. Ti morálně pevní to neudělali a vydrželi, ale jejich synové už měli s tou původní například křesťanskou civilizací menší kontakt, jejich vnukové ještě menší a ta vidina toho konvertovat k islámu a zajistit si tak lepší život byla čím dál tím atraktivnější. A tímhletím procesem můžeme tomu říkat klidně populační džihad, pokud chcete, ale jak vidíte, stojí za ním několik jednoduchých mechanismů společenských. Tak tímhle procesem došlo k tomu, že země, jako je dnešní Turecko, které byly ještě třeba ve 14. století kompletně křesťanské, jsou dnes kompletně islámské, ale není to jenom nějaká povrchová fasáda, ve smyslu, že by tam třeba žilo 90% křesťanů, kteří se jenom maskovali jako muslimové před úřady. Jsou to lidé, kteří jsou pevně přesvědčení o své islámské identitě a nedokážou si představit nic jiného. A je to všechno dané touto kombinací faktorů, o kterých jsme mluvili. Když tu hovoříme o Turecku, můžeme to hovořit globálně o islámu a o populačním džihádu jako celku. Co myslíte, že způsobuje vysokou porodnost muslimů? Protože mnohdy, speciálně tady v západní civilizaci, bývá často přičítány sociální dávky, štědré sociální dávky, díky kterým se zvyšuje určitý komfort, snadnost žití a tak podobně. Ale je to opravdu tak jednoduché, že západní civilizace se spíše drží v oblasti tedy početí, v oblasti porodnosti při zdi a snaží se nemít příliš mnoho dětí v rámci jejich zabezpečení, ať ekonomického, tak sociálního, tak podobně, pokrýt všechny ty výlohy spojené s bydlením a spojené právě s narozením nového potomka, zatímco muslimové tohle neřeší. Myslíte, nebo čím to je způsobené? Tak určitě to představuje jednu z těch motivací, proč třeba někdo se rozhodne odejít do Evropy, protože ten systém je tu nastavený opravdu štědře. Můžeme třeba uvést příklad Belgie, kde 70 až 80% sociální podpory a jde prostě do komunity, která má méně než 10% populaci, což nám docela ilustruje to, že v podstatě ty sociální dávky, že často jsou i třeba mladí lidé vyzýváni k tomu, aby v podstatě nepracovali, protože to určitý způsob, jak jakoby využívat tu hostující společnost. A jsme potom svědky toho, že třeba v Bruselu se odhaduje to, že doteď je na čtvrtina populace islámská, takže do 20 let to může být v podstatě většina. A
Určitě to představuje jako velkou motivaci, to, že ty sociální dávky jsou tady nastavené. Tak... Je to opravdu jednoduché je v rámci těch sociálních dávek, protože když se to bavíme o porodnosti, o vysoké natalitě v rámci islámského světa, tak jsme toho svědky nejenom tady v Evropě, ale samozřejmě i v muslimských zemích. Můžeme to samozřejmě spekulovat nad tím, kdy ve státu, pokud nefunguje standardní sociální systém zabezpečení, vzniká vyšší porodnost právě proto, aby děti zabezpečili staré rodiče potom, až budou staré zestárnou. Myslíte, že to je pouze tohle, nebo v tom hraje roli ještě něco jiného? Já myslím, že v tom asi žádné velké mystérium nebude. Jo, jak říkáte, ve společnostech, které nemají solidní sociální systém, tak mít hodně dětí je strategie přežití. A v podstatě se tak chovají, abych řekl, de facto všechny lidské společnosti, které jsou v tom stavu civilizace. Ono, nízká porodnost, jako je dneska v západní společnosti, je spíše historická novota, než nějaká norma. A tím neříkám, že to je něco špatného, ono samozřejmě z úhlu pohledu toho, jak funguje naše civilizace, dává smysl mít méně dětí, protože se zaměřujeme více na kvalitu života a vzdělanost a tak dále. A možná to je prostě tak, že se potkali nešťastně dvě historické podmínky, zatímco naše civilizace se dostala do fáze, kdy má méně dětí, tak jsme do kořán otevřeli dveře civilizaci, která považuje za normu mít dětí hodně. A kromě toho velice efektivně mezi ně replikovat svou ideologii, tak aby se v té populaci udržela. Dnešní pořadu na Svobodném vysílači CS nás provází Jan Zmeškal a Radek Hála, lektoři z Centra pro studium politického islámu. My si zahrajeme písničku, dáme si hudební pauzu, chvíli si odpočineme a potom přistoupíme k dalšímu typu džihádu, a to mediálnímu džihádu. Hezký večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Stále posloucháte Svobodný vysílač, který je vaším dnešním průvodcem a provází nás, nebo dělají nám společnost Jan Zmeškal a Radek Hála, lektoři z Centra pro studium politického islámu, neboli CSPI. A my jsme před písničkou slíbili, že se podíváme na další typ džihádu, abychom si to tak rozkategorizovali, rozškatulkovali, a tím džihádem je džihád mediální. Například Jakub Ort anebo Martina Malinová, oba jsou aktivními skvotery, velmi spjatí s centrem, s autonomním sociálním centrem Klinika na pražském Žižkově v Jasinově ulici, a zároveň jsou moderátory na českém rozhlasu Wave, tedy s přímým přístupem do vysílání. Je celkem jasné, že stoupenci centra Klinika budou podporovat právě islám, ale v českých médiích najdeme mnoho českých novinářů, řekněme kafirů, kteří se přímo vyžívají v relativizaci rizik islámu, přímo lakování islámu na růžovo. Opět strštyk, mediální džihad prosazují i kafirové, řekněme. Protože tady nehovoříme pouze o muslimech, kteří mají na svědomí mediální džihad, který prosazují islám, propagují islám, snaží se ho poličtit, řekněme, zeuropeizovat, pozápadnit. Ale jsme svědky mnohdy i novinářů, kteří se až, jak jsem řekl, vyžívají v tom lakování islámu na růžovo. Je to právě tento mediální džihad, nebo jak bychom mohli charakterizovat džihad mediálního typu? Víte co, já jenom udělám krátký úvod. Tuhle otázku v podstatě můžeme kategorizovat do dvou rovin. Samozřejmě máme tu muslimy, kteří v rámci džihádu, neboli úsilí za Aláha, používají média jako jeden ze zbraní, a jejich motivace je nejspíš pochopitelná, protože věří ideologii politického islámu a chtějí naplnit jeho cíle. Takže v podstatě víme, proč dělají to, co dělají. Já myslím, že ta vaše otázka možná směřuje k tomu, proč i někteří káfiři se vlastně podílí na této iniciativě. Já bych možná řekl jenom to, že často ti novináři ani sami nemají tu příležitost se v tom tématu vzdělávat nějak do hloubky. Že málo kdo z nich studuje tu primární doktrínu, často vychází z nějakých sekundárních zdrojů a často se tam projektují jenom své přání, tu, aby, jaký chtěli, jaký by oni chtěli, aby ten islám byl. Ale to s realitou nemusí mít nic společného. Jak říká Radek, ono i v těch médiích panuje ohledně islámu občas zoufalá nevědomost. A já věřím, že spousta novinářů káfirských, kteří malují islám na růžovo, vychází v podstatě z dobré motivace. Já to vysvětlím. Oni ze školy znají třeba situaci předválečného Německa, kdy chápou, že určitá náboženská menšina, v tom případě to byli Židé, byla nějakým způsobem persekuována a došlo to až do takových extrémů, že byli vyloženě vyvražďováni v koncentračních táborech. To všichni známe z historie.
A protože spousta žurnalistů není ochotná nebo nemá čas vzdělat se o situaci islámu dál, tak si často myslí, že právě islámské komunity jsou ve stejné situaci. Ano. Že to je vlastně ta samá paralela jako s Židy v předválečném Německu. A spousta právě mluvčích islámu si toho všimla a začali toho velice šikovně využívat. A to sice tak, že islám, ani ne tak muslimy, což je zajímavé, ale islám jakožto ideologii staví do role oběti. A pak už je jenom velmi malý krůček od toho, aby spousta těch novinářů, kteří všichni mají humanistické vzdělání a kteří vlastně chtějí být nápomocní, chtějí ochránit slabšího, no. Tak se staví za islám právě proto, že ji vnímají jako toho slabšího, kterému je ubližováno. To je poměrně legrační situace, když si uvědomíme, nebo velmi komická situace, když si uvědomíme, že většina muslimů jsou tvrdí antisemité. A samozřejmě tenhle ten pohled na svět pak vede k mnoha paradoxům, k obrovským paradoxům. Myslíte, že právě ten humanismus brání žurnalistům vidět věci tak, jak jsou skutečně v rámci těch paralel, které tu nastínil Honza Radku, že v podstatě novináři a pracovníci v neziskovém sektoru, různí aktivisté a tak podobně se snaží ochránit toho slabšího, je to jaksi lidská přirozenost naší civilizace? Do určité míry to možná souvisí s těmi čísly, protože muslimů v České republice možná 10% a možná mají touhu vypadat dobře v tom, že ochraňují nějakou menšinu, ale musím se na to podívat vždycky z té celkové perspektivy, protože v tom celosvětovém pohledu je to 1,5 miliardy lidí, což menšina není. A ten politický islám je prostě stejný. Kdekoliv se podíváme, tak Sunna a Korán jsou neměné, takže vlastně vždycky narazíme na tu stejnou věc. A já s tím mám někdy pocit ten, že nám chybí trošku ten rozhled toho dívat se na ty věci z těch širších perspektiv, třeba u těch novinářů. A občas si taky přiznejme, my někdy říkáme, že humanismus nám brání právě v tom podívat se na islám zcela přímo. Ale to není humanismus, upřímně řečeno. Humanismus je dobrá věc a já bych ho tady nechtěl nijak zhazovat. Občas, a teď možná budu znít příliš drsně, ale myslím si, že to je pravda, občas nám v tom prostě brání intelektuální lenost. Problém je totiž v tom, že pokud vycházíte z humanistického prostředí, a já to vím, protože taky vycházím ze studia historie společenských věd, tak, jak jsem říkal, máte často tendenci obhajovat islám, chránit toho slabšího. Ale v určitém momentě začnete tušit, když se tak díváte na projevy islámu všude ve světě, že možná něco není v pořádku. A když pak začnete studovat islám opravdu upřímně a do hloubky, tak možná zjistíte, že jste třeba pár let svého života obhajoval myšlenku, která vlastně je zcela antihumanistická, která je zcela anticivilizační, a tím pádem jste přispíval vlastně k tomu, aby se prosazovala ve společnosti. Tím pádem jste dělal přesný opak toho, co jste chtěl dělat. A teď už jsem v oblasti psychologie, to je prostě pro člověka velice nepříjemná zkušenost. A vyžaduje to velkou dávku intelektuální odvahy opravdu se tímto způsobem podívat do zrcadla a přiznat si, že ano, možná jsem posledních pár let svého života něco dělal velice špatně a možná jsem byl neupřímný. Tomu se říká kognitivní disonance. Já mám takový pocit, že člověk i sám před sebou vypadal jako hlupák a mnohdy mu brání právě přesně ten intelektuální odvaha k tomu, aby přiznal, že v posledních letech dělal něco, s čím v podstatě na co přišel, že je absolutní nesmysl. My jsme se tu bavili o vzdělávacím džihádu a bavíme se teď o džihádu mediálním, protože ono se to tak v podstatě i propojuje. Tyto dva džihády nejsou samozřejmě hermeticky uzavřené, těch džihádů je samozřejmě daleko, daleko více, než o kterých se bavíme dnes. My jsme vybrali nebo vyzobli jsme pouze ty nejzákladnější čtyři typy džihádu, ale třeba Západočeská univerzita se rovněž podílí na organizaci Arabfestu takzvaného. Tématem 6. ročníku Arabfestu v Plzni byla žena. Oni to téma zvolili v souladu se sloganem z doby kandidatury projektu Plzeň, Evropské hlavní město kultury 2015, který zněl Plzeň je žena. A multikulturalisté v rámci toho Arabfestu chtěli poukázat na různé aspekty života arabských žen a zejména zdůraznit, že arabská žena není jednotvárný fenomén, ale žena má naopak mnoho tváří, podob, z nich některé možná návštěvníky překvapí, jako vedla ředitelka toho festivalu Tereza Svášková. Mezi hosty se tak objevila například palestinská reperka, marocká básnířka nebo libanonská fotografka. Ale
na tom Arabfestu a proč o tom právě mluvím, protože na tom Arabfestu vystupuje Tariq Ramadan, u kterého si povšimněme přesně té muslimské úlisnosti a protřelosti, se kterou islám propaguje v rámci toho mediálního islámu, protože on neprosazuje konfrontaci, ale i filtraci. On ohlazuje hrany tak, aby byl jeho, řekněme, euroislám pro nás stravitelnější, ale nespochybňuje z něj nic. On nezavrhuje třeba středověké tresty, jenom na ní ještě nedozrála doba. Toleroval by homosexuály, ale ne homosexualitu. Je proti násilí, ale k šíření islámu má dojít politicky. Nejprve mají muslimové vstoupit do stran veřejné samosprávy, médií a tak dále, podle něj. On není reformátorem islámu, jenom chce jeho šíření k vítěznému konci dosáhnout modernějšími nástroji, arzenálem nástrojů, a proto je tak oblíbený u českých, řekněme, lakovačů na růžovo, Kropáčka, Ostranského a tak dále. A tkví právě v tomto lakování na růžovo podstata mediálního džihádu, zpřístupňování těch několika světlých stránek, ostentativní vyhýbání se mnoha stránkám nepříjemným, právě co se týče islámu. Je to velice časté. Čím málo kdy máme ten obrázek kompletní. Vždycky, když jsou, nebo často, když jsou ty diskuze, tak, tak ta osobní zkušenost každého může být různá. Lidé, kteří cestují po těch islámských zemích, můžou mít jinou zkušenost než lidé, kteří tam třeba nějakou dobu žili. Jinou zkušenost můžou mít politici, kteří do těch zemí cestují. A jinou zkušenost můžou mít jako manželé, jinou zkušenost můžou mít aktivisté. Ale vždycky se vlastně vrátíme k tomu, že vždycky se vrátíme k té dualitě, protože to je princip, kterému když my neporozumíme, nebo neporozumí tomu naši politici a lidé, kteří novináři a lidé, kteří v médiích vystupují, tak se vlastně vždycky necháme ošálit tou přívětivou stránkou. Já jenom navážu na to, co Radek říkal, on vlastně zmínil tu dualitu a my musíme pochopit, že opravdu ona je v jádru doktríny islámu a my Evropani se s tím velice pereme, protože máme rádi, když jsou věci logické a konzistentní. Ale ono ve skutečnosti, když se podíváte do doktríny, tak není žádný rozdíl mezi prosazováním islámu skrze míru milovné prostředky a skrze násilné prostředky. To nejsou protiklady, jak my to někdy vnímáme. To jsou dvě strany jedné mince a například Abu Bakr al-Baghdadi, který vedl islámský stát, tak on je příkladem toho násilného prosazování, toho džihádu mečem. A tady Ramadán, který klidně i může odsoudit islámský stát, to je zase příklad toho džihádu slovem. A tyhle dvě praktiky nejdou proti sobě na praktické úrovni a nejdou proti sobě ani na úrovni té doktríny, protože my můžeme vidět, že sám Mohamed, který má být vzorem pro všechny muslimy, využíval oba dva přístupy. A ve chvíli, kdy jeho postavení bylo slabé, měl málo spojenců, málo zbraní, malou sílu, tak byl ochotný dělat kompromisy, snažil se jít spíše těmi politickými prostředky. A když nabral dostatek síly, tak si mohl dovolit i vítězné bitvy, nájezdy a různá tažení. To neznamená to, že by jedna věc vylučovala druhou. To znamená, islám jako takový je organismus, který si přizpůsobí zrovna aktuálnímu vývoji událostí do té míry, do jaké míry on může ovlivňovat veřejné dění na té místní úrovni, čili pokud je slabý, tak použije prostředky, mechanismy, které jsou jakoby slabší projevy těch typů džihádu, jako je džihád slovem, a pokud má výraznější prostředky k tomu, aby upevňoval svou moc, tak sáhne po těch tvrdších praktikách, je to tak. Musíme se na to ještě podívat tak, že v podstatě, kdyby šlo o ten ozbrojený džihád, tak je to něco, co v podstatě, kdyby probíhala nějaká válka, tak dejme tomu, že ještě můžeme zvítězit a je to nepřítel, který je jakoby jasný. Když probíhá nějaká válka, tak vidíte, kdo proti vám bojuje, ale ten civilizační džihád je daleko skrytější forma, který má právě spoustu těch aspektů. A je to něco, co je to ten náš jakoby blízký nepřítel, kterého my nevidíme. A je to to, že se často potkáváme s tím, že různé organizace ovlivňují jak tedy média, tak třeba příklad je třeba ze Spojených států, kde když vyšla zpráva oficiální o 11. září 2001, tak ta vyšla v roce 2004 a objevily se v ní zmínky o džihádu, o muslimech, a ty věci byly pojmenované
podstatě s pravými jmény, ale v zprávách, které jsou o 4 roky starší z různých vládních agentur, tak už se tohle označení nepoužívá. Už se často pracuje s nějakým terorismem globálním nebo násilným extremismem. Je to náhoda nebo změna terminologie, nebo je to nějaký posun mediální? Spíš jde o to o vliv různých organizací, které si třeba stěžovaly na to, že se tím cítí dotčení, protože to neodpovídá tomu, jak chtějí, aby byl islám prezentován. Ale důsledek je ten, že i třeba složky, které mají za úkol v podstatě vyšetřování různých aktivit, tak v podstatě už v těch výukových materiálech mizí to označení, které v podstatě označuje ty jevy, které mají ty lidé vyšetřovat. Takže vlastně to ovlivňování, když se na to podíváme, tak ve Spojených státech třeba lidé, kteří byli poradci v otázkách islámu nebo vůbec nějaké blízkovýchodní politiky, tak často se ukázalo, že měli napojení na různé vlastně skrytě džihadistické organizace, jako Muslimské bratrstvo. A když si uvědomíme to, že v současné době třeba populace ve Spojených státech muslimská kolem 1% zhruba, tak to, že vlastně dokázali za tak krátkou dobu v průběhu 20. století, jdeme tomu třeba během 50 let, se dostat do těch struktur, které v podstatě vytvářejí zákony, určují to, jakým způsobem se s islámu vlastně vede ta veřejná diskuze, tak to je poměrně jako slušný výkon. No a úplně jednoduše se dá říct, že to je prostě vítězství v tom mediálním nebo informačním džihádu, protože v džihádu je všechno bitva a tohle je jedno z vítězství. Dnešním pořadem na Svobodném vysílači CS nás provází Jan Zmeškal a Radek Hála z Centra pro studium politické islámu. My si zahrajeme poslední písničku v tomto pořadu, no předposlední. Poslední písnička bude po konci našeho rozhovoru a poslední si půjdeme ukázat ekonomický džihad právě po písničce. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám ničím nerušený poslech. Našimi dnešními hosty na Svobodném vysílači jsou stále Jan Zmeškal a Radek Hála z Centra pro studium politického islámu. My si povídáme o typech džihádu, o těch méně nápadných, než jakým je právě džihád násilný. A my se v posledním vstupu tohoto rozhovoru, našeho rozhovoru na Svobodném vysílači, se podíváme na poslední typ džihádu, kterým je džihád ekonomický. Brookings Institution je ve Spojených státech předním levicově neoliberálním think tankem, který reprezentuje ideologii takzvaného neomarxismu. To znamená, je jedním z šířitelů koncepce propagandy pomoci uprchlíkům a morální odpovědnosti Spojených států, zejména Evropy za ně. A Washington Free Beacon uveřejnil zprávu z veřejného slyšení, které se konalo v americkém kongresu 17. září 2015, kde vystoupila vedoucí pracovnice Susan Meloniová. A podle jejího svědectví se ukázalo, že think tank Brookings Institution, který nás denně zásobuje informacemi o tom, jak bychom měli přejímat morální odpovědnost za uprchlíky, jak bychom se měli o ně starat a tak podobně, tak tento Brookings Institution je štědře financovaný řadou arabských států, což vyplynulo právě z tohoto slyšení v americkém kongresu Susan Meloniové 17. září 2015. Mezi lety 2013 až 2015 například velvyslanectví Kataru zaslalo Brookings Institution částku 15 milionů dolarů a v Kataru například působí svobodně teroristická organizace Hamas. Dále Brookings Institution zaslalo ve vyslanectví Spojených arabských emirátů částku 1 920 000 dolarů, několik milionů dolarů dorazilo od norské a švédské vlády, 250 000 dolarů od centrálního velení Spojených států CENTCOMu. Nesmí také chybět Obamova administrativa, od které rovněž Brookings Institution přijal štědré dotace každým rokem. A tohle představuje tu temnou stránku, kdy mnoho podobně zaměřených think tanků a institutů financují ropné monarchie Perského zálivu a předplácejí si tak pro uprchlickou nebo pro muslimskou lobby až na úrovni jednotlivých národních vlád, kdy vláda třeba Baracka Obamy, stejně jako tyto ropné monarchie Perského zálivu, Brookings Institution sponzorovala. Je tohle právě jeden z těch rozměrů ekonomického džihádu, můžeme ho spatřovat i v dalších odvětvích, je to takto jednoduché? Je to takto jednoduché, ale v jednoduchosti je často síla. A ten, já už jsem tady na to narazil, ekonomický džihád byl nedílnou součástí džihádu de facto od začátku. Hadísy, které se věnují džihádu, mají silný ekonomický aspekt. Já jsem tedy slíbil, že už nebudu moc citovat, ale tenhle si opravdu neodpustím. Opět velice solidní hadís od Bucháriho. Je to číslo 45296 pro posluchače, co by si je chtěli dohledat.
Mohamed prohlásil, každý, kdo vyzbrojí džihadistu, bude odměněn stejně jako samotný válečník. A každý, kdo poskytne náležitou péči rodinným příslušníkům svatého bojovníka, bude také odměněn stejně jako samotný válečník. Takže je to jeden z hadísů, který v podstatě říká, že pokud se na džihádu podílíme ekonomicky, pokud zrovna nejsme ten typ, co by se chopil meče nebo v současné době samopalu, ale pokud jsme spíš člověk, co má peníze, tak nám to dává možnost získat stejné zásluhy jako džihadista pouhou finanční podporou. Což si myslím, že právě pro spoustu činitelů, například z těch ropných monarchích, může být atraktivní vidina, protože samozřejmě dá se počítat, že se jim nechce příliš riskovat život v ozbrojeném džihádu, ale pokud je finanční podpora postaví naroveň islámskému bojovníkovi, tak je to pro ně určitě atraktivní vidina. A takzvaný zakát je v podstatě jeden z pilířů islámu. A my když sledujeme, jak ten ekonomický džihad funguje, tam, kde ho jsme schopni vystupovat, tak se ukazuje, že často ten zakát není zdrojem jenom nějaké, dejme tomu, charitativní činnosti, ale z velké části financuje právě různé džihadistické aktivity po celém světě. A dokonce někdy, teď jsem zachytil informaci, že je to poměrně těžké vystupovat, protože třeba ve Spojených státech to funguje tak, že se proto ani nepoužívají nějaké oficiální bankovní transakce, ale to se hlavala. Přesně tak. A odhaduje se, že to jsou částky třeba v řádu miliard dolarů, takže nejde o nic malého. A někdy se potkáváme i zjevy, že v podstatě různé organizace jsou financovány podnikateli, ať už třeba z Turecka, z Kataru, ale potom ty linky vedou dál až třeba k nějakým vládním organizacím, že vlastně jsou takhle sponzorovány v podstatě nepřímo ty aktivity. Tady bych chtěl upozornit na jednu věc, že pro nás Evropany je ta myšlenka ekonomického džihádu těžko překousatelná. Protože my máme, a já přesně nevím, odkud to pramení z naší historie nebo kultury, ale máme určitou představu, že peníze a ekonomika jsou něco odděleného od toho posvátného, že to jsou vlastně dvě věci, co se de facto vylučují, že peníze a zájem o bohatství je a jako protiklad, antonymum k něčemu posvátnému. Zatímco v hadísech o džihádu jsou tyhle věci naprosto protkané a můžeme to hlavně vidět v hadísech, které mluví o odměně pro džihadisty. A Mohamed vždycky říkal, že džihadisté budou vždycky odměněni. Když přežijí, získají válečnou kořist, kterou si můžou ponechat, a když umřou, půjdou do ráje. Takže tam byla tam motivace pro džihad, jak duchovní pro ty, co umřou, tak materiální pro ty, co přežijí a získají tím pádem nějaké bohatství. Mohamed sám říkal, že od ostatních proroků, kteří přišli před ním, jej dělí několik věcí a jedna z nich byla, že Allah mu dal povolení brát válečnou kořist a tu pak z části rozdat mezi bojovníky džihádu a z části použít k nákupu nových zbraní, koní a v jednoduchosti prostě dalšímu zásobování džihádu. Takže určitě ta motivace bojovníků v džihádu v medínském období byla ta, že se vlastně mohli podílet na té kořisti, že to byla jedna z věcí, která přesvědčovala. A to náboženství už v té době hrálo v podstatě jenom tu roli toho, co v podstatě ty kmeny spojovalo. Protože vlastně ta Arábie v té době byla plná jakýchsi jako vnitřních rozbrojů mezi těmi jednotlivými kmeny, ale to, co byla ta jednotící síla, byl v podstatě ta islámská ideologie. Ta náboženská, dejme tomu, která se potom projevovala v podstatě politicky na tom, že se Mohamedovi podařilo celou tu Arábii sjednotit tím, že v podstatě jí definoval toho vnějšího nepřítele. Říkal, že to jsou káfíři, že to jsou křesťané a židé. Takže v podstatě ten model byl velice úspěšný v tom, že místo těch interních půtek se v podstatě stanovil nějaký vnější nepřítel, který... No jasně, a taky místo toho, než aby finanční aspekt byl překážkou pro náboženskou praxi, tak se vlastně stal její součástí. A to se ukázalo jako opět velice silný taktický tah. V
České republice a nejenom zde vznikají poslední dobou jako houby po dešti síť mnoha kebabáren. Myslíte, že právě v rámci ekonomického džihádu je můžeme považovat za jakési peněžní záložny nebo sítě buňky pro transfery peněz, transfery finančních prostředků právě v rámci tohoto ekonomického džihádu, když jsme se to bavili právě o bezhotovostním převodovém systému Havala, tak můžeme právě, protože nevím, zda tolik muslimů pociťuje potřebu stravovat se kebabem na každém rohu, takřka, protože tady v Brně je to velmi časté a nejen v Brně, a právě třeba i v Olomouci, v Jižní Moravě, v Praze, v Plzni, v Olomouci, v Ostravě, prostě ve větších městech České republiky vzniká mnoho kebabáren. Co to má za účel nebo co to má za smysl? Samozřejmě se pohybujeme na částečné rovině spekulací, ale v rámci studia hadísů, jak byste to odhadovali, nebo jaký to má smysl? Má to nějaký skrytý smysl, nebo je to v podstatě opravdu tak jednoduché, že chtějí jíst kebab, tak tady vzniká hodně kebabáren, nebo to má nějaký hlubší smysl? Tak já nikdy nechodím do spekulací, takže i teď zůstanu mimo tyhle ty vody. Takže zůstaňme u faktů. Jaká jsou fakta? Očividně existuje poptávka, jinak by neexistovala nabídka. Takže nejspíš i mezi širokou populací je to oblíbené. Ale to je jedno, o tom se nechceme bavit. Pojďme se bavit o tom, jaký to má smysl v rámci ekonomického džihádu. Nemám žádné autoritativní informace o Česku, takže opět půjdu k tomu, o čem autoritativní informace mám, a to je to, že na mnoha místech světa se ukázalo, jak už říkal Radek, že prostě podnikatelé, co se hlásí k islámu, odevzdávali zakát místním autoritám. To je samozřejmě věc, která absolutně neproudí přes nějaké oficiální kanály, není to žádné oficiální zdanění, je to často věc, která probíhá čistě v té komunitě a stát nad tím nemá žádný dozor. Proto, když se mě zeptáte, jestli něco takového probíhá v Česku, tak musím říct, že nevím, protože, jak říkám, státní orgány nad takovou finanční aktivitou nemají žádný dozor. Ale jak jsem říkal, ty jevy jsou častokrát univerzální, pouze záleží na tom, do jaké míry se praktikují v té které zemi. V zemích, kde je islám daleko více zakořeněný, můžeme vidět, že se zakát odevzdává, zakát se vybírá a zakát je využíván na mnoha různé účely. Podle doktríny se může používat například na charitu pro třeba chudé, ale vždycky jenom pro muslimy, to je důležité. Zakát se nesmí používat na charitativní pomáhání káfirům, ale může se používat i na džihad. Používat výtěžek ze zakátu na džihad je podle doktríny zcela legitimní. Takže tohle jsou fakta. Co dále jsou fakta je, že spousta těchto obchodů si obzvláště v zahraničí, opět nevím, jak to je v Česku, pořizuje halal certifikaci. A halal certifikace opět stojí nějaké peníze, které se pak shromažďují u několika velkých halal certifikačních firem. Opět bylo prokázané, že některé z těchto firem, například, a já stejně nespomenu na jméno, ale v Indonésii je jedna poměrně dominantní, že některé tyto certifikační autority používají peníze ke sponzorování džihádu. To je oblast faktů. Nemůžu říct, že se to děje univerzálně, že se to děje všude a že se to děje zcela konzistentně, ale můžu říct, že tyhle ty případy byly zaznamenány. To znamená, ty mechanismy tady jsou na snadě a je otázka opravdu naší spekulace nebo domněnek a potom i třeba zjištění tajných služeb, kontrarozvědek českých civilních, zda se toto odehrává právě i v České republice. O tom můžeme samozřejmě spekulovat. Samozřejmě, ale můžeme vycházet z toho, že obecně, pokud se jedná o nějakou šedou ekonomickou sféru, tak většinou, ať už se jedná o cokoliv, tak většinou toho víme mnohem méně, než se ve skutečnosti děje. To si myslím, že je taky poměrně bezpečné tvrzení, když se podíváme na všechny různé šedé ekonomické aktivity. Myslíte tedy závěrem, Radku, že tady vzniká určitá paralelní společnost s ohledem na ekonomický džihad, která vytváří, generuje určité profity, určité zisky z prodeje čehokoliv, jakýkoliv produktů, která financuje, samofinancuje právě typy džihadů, o kterých jsme se dnes bavili? Jak jsme řekli, v Česku nemáme nějaké relevantní informace, ale zdá se, že v zahraničí je to jedna z forem džihadu, která
může mít velký vliv na to, jakou vlastně sílu ten, ty organizace třeba mají, jak se dokážou dostat do médií, jak dokážou případně ovlivňovat nějaké věci pomocí platků nebo jakoby různých jako jiných řešení. Takže určitě to má velkou roli. A tady ta otázka vlastně nás tak jako kruhem vrací na začátek, kdy si připomínáme, že opravdu existuje mnoho forem džihádu. Takže když říkám, že zakát může být použitý na džihád, to nutně neznamená, že se za to třeba koupí munice nebo samopaly. To klidně může znamenat, že se za to vytisknou zdarma knihy, které se pak rozdávají například zdarma na ulici. Ne. To nebo se uspořádá nějaká konference třeba. Nebo se uspořádá konference. Organizací pro islámskou spolupráci. Těch džihádů je mnoho a vzhledem k tomu, že my jako káfiři je nevnímáme, je neznáme, tak je pak klidně možné, že se tyhle ty věci dějí zcela legálně. Takže... Může se třeba podívat na to, jakým způsobem se zvětšuje počet mešit v Evropě nebo i ve Spojených státech. A to je určitě taky jeden z cílů vlastně toho, kam ty prostředky jdou. A je to často i v místech, kde ty komunity ještě třeba nejsou tak silné nebo početné, tak rostou poměrně jako monumentální stavby. A v Německu se třeba ukazuje, že ty prostředky jdou z větší části z Turecka a z Saudské Arábie, které si vlastně takhle vytváří určité postavení ve společnosti. Dnes jsme si ukázali nejenom současné projevy džihádu v různých koutech světa, ale hlavně dlouhodobé vzorce, které za těmi současnými projevy džihádu stojí a které jsou platné už 1400 let. To hlavní základní poselství, které bychom si měli z dnešního programu dnes odnést, je, že zdrojem džihádu není žádná vláda nebo nějaká formace uskupení a tak podobně, ale samotná islámská doktrína. A to mě přivádí k poslední otázce, kdy si mnoho lidí myslí, že porážkou třeba islámského státu nebo porážka islámského státu znamená vítězství nad džihádem. Islámský stát byl ale ve skutečnosti pouze jedním z mnoha a mnoha projevů samotné islámské doktríny. A někdy jsou prostě tyto projevy silnější, což byl právě třeba islámský stát, dříve třeba Al-Kaida, Talibán a tak podobně, což je to dnes v podstatě v Afghánistánu. A někdy jsou třeba tyto projevy slabší, což jsou typy džihádu, o kterých jsme si povídali dnes. Mediální, vzdělávací, populační, ekonomický a tak podobně. Ale jejich zdroj nebo inspirace je stále stejný, je to tak. Měli bychom se na to podívat. Takže tím cílem, o čem mluvil Honza na začátku, je v podstatě nastolení té nadvlády islámu, nebo dejme tomu práva šaria, nebo politického islámu, jak to nazvem. A to představuje určitý jako strategický cíl, to je jakoby ta velká vize, dejme tomu, islámu, podle Mohamedovy Sunny a podle Koránu. A ty jednotlivé taktiky, to, jak se k tomu cíli dostaneme, tak to už můžeme vidět z různých stran, že vlastně každá ta, ať je to džihadistická organizace, která pracuje třeba s tou formou násilného džihádu, tak má nějakou představu, jak se k tomu cíli dostanou. Ale pak máme spoustu těch forem toho skrytého džihádu, který jsme se tady třeba dnes bavili, a tam ta cesta představuje zase nějaký jako jiný plán. Ale to, co je vlastně združuje, je ta jednotná vize. Takže často i třeba slyšíme o nějakých rozdílech mezi jednotlivými těmi islámskými sektami, tak to je to, co je třeba spojuje. Že třeba ohledně práva šaria nebo vůbec politického islámu nebo vztahu vůči káfirům se často vlastně spousta tady těch bytí třeba jakoby antagonistických škol se zhodne. Že v tom jsou zajedno. A já teda na závěr se pokusím odpovědět na tu vaši otázku. Ano, ten zdroj opravdu džihadu zůstává stejný. Za posledních 1400 let se nezměnil. Cíl zůstává stejné. Metody zůstávají v širokých obrysech taky stejné, ale v konkrétních taktikách se mění. Například Mohamed za peníze z džihadu pořizoval koně. Dnešní džihadisté asi už na koně tak moc nespoléhají a pořizují spíš džípy nebo tanky. Nebo kamiony. Takže v konkrétních taktikách se věci mění, v širokých strategických ohledech zůstávají pořád stejné. A poslední myšlenka, kterou bych asi tak chtěl za sebe vyjádřit, je, že vy jste řekl, že máme ten násilný džihad a nějaké slabší formy džihadu. Já bych řekl, že máme násilný džihad a silnější formy džihadu. Ty nenápadnější formy džihadu opravdu věřím, že jsou efektivnější, protože, jak se ukazuje, tak mají dlouhodobé důsledky, protože například porážka, nebo de facto porážka islámského státu ukázala, že samozřejmě
bylo tam mnoho obětí, bylo tam mnoho lidského utrpení, ale ukázalo se, že porazit jasně definovaného nepřítele je poměrně realizovatelné. Na druhou stranu, změny, hluboké společenské změny, které se odehrají v civilizaci, je velice těžké vrátit. Takže my, když sledujeme vývoj v našich společnostech, bychom se opravdu měli zamyslet nad tím, jestli chceme, aby se tyto změny v naší společnosti odehrály, jestli chceme, aby naše společnost byla více islámská nebo ne. A pokud nechceme, tak bychom měli právě i tomu nenásilnému džihádu, možná obzvláště nenásilnému džihádu, věnovat pozornost. A na to bychom si opravdu měli dávat pozor a věnovat tomu zvýšenou pozornost. Našimi dnešními hosty, kteří nás provázeli dnešním večerem na svobodném vysílači CS, byl Jan Zmeškal a Radek Hála, oba z Centra pro studium politického islámu CSPI. Pánové, já vám moc děkuji, že jste se nás udělali čas, že jste nás obeznámili s těmito zásadními informacemi ohledně typů, různých typů džihádů, na které mnozí z nás nejsme schopni pohlížet jako na typy džihádu nebo určité průvodní jevy, ale v podstatě na jakési roztříštěné fragmentovité uspořádání naší společnosti, ale ono to má všechno velmi výraznou souvislost, koherenci v rámci uspořádání organismu, jednotného organismu, kterým je politický islám, a různé projevy toho politického islámu se projevují ať na bázi populace, populačního džihádu, vzdělávání, ekonomiky, anebo mediální sféry a tak podobně. Je to všechno velmi zajímavé, takže děkujeme, že jste se nás udělali čas a budu se těšit na nějaké další debatě, diskuzi na svobodném vysílači příště. Děkujeme za pozvání. Taky se těšíme. Tento i ostatní vydání pořadu na svobodném vysílači si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete odebírat náš kanál na síti YouTube, kde si můžete stát odběrateli našeho kanálu právě prostřednictvím přihlášení se k odběru. V rámci našich pořadů svobodného vysílače pokaždé, když odvysíláme jakýkoliv program, vám přijde upozornění a vy tak o nic nepřijdete. To by bylo vše. Já se s vámi loučím, od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů, a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký večer.